already electric. You can feel that something special is going to happen tonight. The world is waiting for you. Před 33 lety tady bylo naposledy vyprodáno a pak to 33 let čekalo na vás. Vy jste po 33 letech a pak 4x za sebou vyprodali Štvanici, vy blázni, na spolu, kterému nikdo nevěřil, na MMA, na Octagon. Děkujeme moc ještě jednou. Znamená to pro nás celý svět.